Dinosauří park v Karlově. Zveme vás do parku dinosaurů v Karlově, který se nachází zhruba 10 minut od lázní Kudova. Dorazíte k nám malebnou cestou nazývanou 100 zatáček. Park se nachází na úpatí Ščeliněc a je nejvýše položenou atrakcí tohoto druhu v Polsku. Pouze u nás uvidíte přes 38 dinosaurů v životní velikosti. Snažili jsme se, aby každý z nich vypadal jako před miliony let. Navštivte s námi fascinující cestu časem, kdy můžete stát tváří v tvář i 20-metrovým bestiím, které žily na naší planetě. Můžete se podívat na čelisti Tyrannosaura rexe, který strašil naše předky. Každý exponát je stručně popsán. To je skvělá příležitost pro rodinný výlet do prehistorického světa a skvělá zábava pro vaše děti. Na místě se nachází také občerstvení, ve kterém se můžete posilnit po výpravě v čase. Též nabízíme dětské hřiště. Dále si u nás můžete zakoupit různé upomínkové předměty. Srdečně vás zveme do našeho parku dinosaurů v Karlově. Dinosauří park v Karlově.